zajevuje pro hráč s velmi, ale velmi neobvyklými vlastnostmi. Jeho aim, jeho chápání hry, anebo jen to, kolik toho dokázal za tak krátké období. No a v době, kdy zrovna točím toto video, tak to vypadá právě, že Zajevu míří na top 1 status hráče celé historie Counter-Strikeu, protože mu už reálně moc málo nezbývá od toho, aby obehnal i legendu Sašu Simpla. No a proto si myslím, že můžeme projet příběh tohoto vyvoleného hráče CS2 a jak to jenom dělá i bez toho, aby aktivně trénoval jako všichni ostatní. Prošou začal svůj příběh ve velmi ranním věku. CS začal hrávat, když mu bylo 7 let, nejdříve teda začal sledovat svého bráchu s bratranci, jak si užívají tuto hru. Do čehož se teda zamiloval na první pohled. Jeho brácha si pak nakonec pořídil svůj vlastní počítač, kvůli čemu mohl i sám Matthew hrávat společně s nimi. Zajevu se narodil 9. listopadu v roce 2000, v tom samém dnu, kdy byla první verze Counter-Strikeu oficiálně vydaná jako hotová hra. Ať už to byla jenom náhoda nebo osud, lidi hned na první pohled začali považovat tohoto hráče jako toho vyvoleného. Zajevu totiž nebyl jako všichni ostatní. Nemá za sebou roky grindu, aby se dostal tam, kde vždy chtěl být. Tady bylo naprosto jasné, že tento chlapec byl prostě jenom rozený na to, aby hrál CS:GO. V roce 2016 Zajevu si svým týmem Nevermind odehrál několik kvalifikací na ty velké Tier 1 turnaje. ECS Season 2, DreamHack Las Vegas a nebo ESL Major League, která pak později kvalifikovala top 3 týmy do ESL Pro League. Co je ale nejvíc zajímavé je to, z čehož jsem byl teda i já docela dost překvapený, že Zajevu právě tedy hrával v tomto týmu se Slovákama Shek a nebo Emenk. A několikrát se tam dokonce protočil i například nějaký ten Nexa nebo i Robs. No a nakonec později teda připojil i místní francouzský tým Vysix. Už v té době si Zajevu za svůj výkon zasloužil účast ve velmi známé Face It Pro League, protože už v 16 letech udělal velký rozruch ve velké francouzské scéně a byl tou největší nadějí celé této scény. Byl natolik dobrý, že se komunita několikrát domnívala v jeho čestnosti a jestli náhodou nepoužívá nějaký ty cheaty. Jeden z takzvaných divných momentů to mohl být například ten, na který jsme právě před chvíli koukali. Nebo například klip v FPL, kde mohl mít chvílemi velmi, ale velmi divné momenty. Okay, I was about fucking. Why are you looking at the wall? Budoucnu jeho tým podepsala organizace Against All Authority alias AAA, to byl ale teprve začátek toho, co ho čekalo v budoucnu. Organizace Vitality vstupuje do světa Counter-Strike a podepisuje nový francouzský tým v čele i s naším hrdinou Zajevu. Ambice byly obrovský, nový francouzský kolektiv, který vrátí Francii do popředí Counter-Strike. Problém ale mohl nastat právě v Zajevovi, který v ten moment byl z velké části komunity opravdu považován za cheatera, nebo hráči jako Happy, MBK a RPK, kteří už v té době byli na svém spádu své kariéry a už dávno byli považovány na odpis. Na obranu Zajevova tady vstoupili i samotní prohráči a hlavní admin FPL ligy Mikey, který vše jasně sdělil u sebe na Twitteru, že Zajevu je jeden z mála neznámých hráčů, kteří se právě připojili do ligy a absolutně zničili všechny, aniž by si nějaký z prohráčů právě stěžoval na to, že by cheatoval. No a jeho první velká výhra byla lanka DreamHack Open v Atlantě. But a 1v5 is asking so much. Much of him, Vitality gonna shut him down, and they take this series 2-0. Vitality gonna be picking this one up. They make it look easy, not even breaking a sweat. Ladies and gentlemen, your champions in Atlanta, Team Vitality. Lanka, která právě začala tak nějak ukazovat, jak Zajevu je doopravdy dobrý. Jeho angličtina ale nebyla zrovna ta nejlepší a navíc patřil mezi jedny z těch nejstydlivějších hráčů na celé scéně. And Zajevu, what is it like being in front of this amazing crowd?
I don't know. You don't know. Okay. Great stuff. We're going to head back over to you guys at the desk. Jedno ale bylo jasný. Zajo tady totiž totálně ničil všechny, nejenom na svých začátcích, ale i na Tier 1 turnajích. Zajo tady konečně všem dokázal předvést, že na to doopravdy má. A netrvalo tady moc dlouho, co ho komunita začala přirovnávat k nejlepšímu hráčovi světa Simple. Ten tady byl ale úplně na jiné úrovni než Zajo. Zatímco Zajo tady byl rád, když se dokázal dostat do nějakého finále se svým týmem, Simple tady vyhrával už několik let Tier 1 turnaje. Turnaj jako je například ESL One New York, kde Saša totálně zničil všechny v průběhu tohoto šampionátu. Navíc tady také dostal své první ocenění MVP, anebo tady taktéž Guardian brčel štěstím po tom, co konečně po dlouhé době vyhrál trofej pro Navi. Od takové formy měl Zajo opravdu, ale opravdu ještě daleko. Tohle to byl právě ten zlomový bod, kdy jsme opravdu začali spekulovat o tom, kdo by tady mohl být ten top 1 hráč v CSGO. I hope I will be top 1, but if I'm not, it's good, but it's good. A stalo se to, Zajo nakonec konečně vyhrává svoje ocenění za nejlepšího hráče za rok 2019. Jak už jsem ale říkal, tak Simple na vrcholu dvakrát tak déle než Zajo a komunita to navíc pořád nebrala nějak moc vážně, natož teda samotný Saša Simple. Wait a minute, you don't actually think Zajo is better than you? No, I don't think so. I mean, individual, no. Yeah, okay. 100% no. Co je tady nikdo ještě nevěděl, tak Zajo byl naprosto jiný než většina dalších hráčů. Zatímco teda někteří talenti grindili několik set hodin s dokonalováním svého aimu na deathmatchi například nebo aimlabs, Zajo tady nehraje nic jiného, kromě CSK. Žádné deathmatche, aimlaby, prostě nic. Tomu to totiž takto naprosto vyhovuje. Tohle je opravdu, ale opravdu neobvyklé na to, jak tento šílený hráč prostě hraje. Pojďme se vrátit ale trošku zpátky, Simple versus Zajo, Ronaldo versus Messi ve světě Counter-Strikeu, ale že opravdu. Simple tady je sice talent, ale má to totálně vyzřený. On ze začátku nebyl totiž nejlepší hráč. Musel si projít několik set hodin tréninků, aby se dostal na vrchol tam, kde momentálně je. Spousta lidí přirovnává i Ronalda takto například jako tady Sašu Simple. Simple taktéž i lehce arrogantní a sebevědomý hráč. Zatímco teda Zajo na druhou stranu je prostě čistý talent, ten vyvolený, který je prostě souzený být tím nejlepším. Taktéž je i lehce stydlivý. A když se nakonec v roce 2020 všechny turnaje přesunuly do onlineu a Zajo opět vyhrál titul toho nejlepšího hráče za tento rok, tak se komunita opravdu začala optávat, kdo je ten nejlepší hráč. Zajo to tady ale náhodou už všem dávno dokázal, protože není moc hráčů, kteří by tady měli přece jenom dvakrát titul top 1 hráče za sebou. Tohle už bylo víc o souboji Simple proti Zajo, kde na konci epidemie a návratu zpět na LAN turné Simple zpátky posadil všechny hejtry na zadek po tom, co vyhrál světový šampionát Major a několik dalších turnajů, mezi tím teda co Zajo zažil opravdu, ale opravdu špatné období. 12. místo na IM Katovice, 16. na ESL Pro League a 11. na další Major v Antwerpu. A Simple na druhou stranu vyhrává další dva top 1 tituly za rok 2021 a rok 2022. Zdálo se, že Zajo už nikdy nedožene Sašu Simple. V Antwerpu tady měl ale kapitán týmu Navi, Bumič, opravdu velký problém, kde opustil tento tým. To jsme tady ale už několikrát probírali, takže si myslím, že to už nemusíme dále zmiňovat. Kdo teda neví, ale co se tady stalo, koukněte se na video, které máte momentálně vpravo nahoře. Navi mají tady ale opravdu špatné období. Nabírají nového hráče Nipple, se kterým se mi nedaří ani postoupit na poslední Major v CSGO, který byl v Paříži. No a Zajo, který se na druhou stranu naopak dostal do playoff, v tomto vidí opravdu velkou šanci. Bracket týmu, kteří nejsou zrovna ti nejlepší, navíc je to v domácí aréně, kde bude mít tisíce diváků, kteří ho budou podporovat. Zajo se podařilo vyhrát Major doma v Paříži, získat Major MVP, získat ocenění nejlepšího hráče na Majoru a ocenění za toho nejlepšího hráče světa. Mimochodem, z celé této akcičky jsem dělal vlogy, takže ocením, když se podíváte, kdo to teda ještě neviděl. Zajo taktéž vyhrává další turnaje, Gamers 8, Blast Premier Fall a finále Blastu. Všude vyhrává nakonec ocenění za toho nejlepšího hráče, taktéž jako titul toho nejlepšího hráče světa za rok 2023. Helotevo, kteří dávají právě toto ocenění, taktéž podotknuli, že tento rok byl poněkud jednoduchý v tomto rozhodování. Jeho největší konkurent Saša Simple si totiž dal dlouho odkládanou pauzu. Saša se rozhodl si dát pauzu 26. října. Tuto pauzu tak nějak ohlásil sám na Twitteru, kde říká teda, cituji: "Tak co bude dál?
je na čase si dát pauzu, jak jsem dříve chtěl. Otevřel nakonec i svoje kurzy, který nakonec byl totální propadák, a po několika měsících se odmítá vrátit zpátky na scénu a začít od úplné nuly. I přesto, že jste ho několikrát z vás v komentářích bránili, tak si myslím, že to je fakt opravdu obrovský problém, na který jsem dělal i samostatné video. Zajdu si tímto velmi blízko opět přiblížil k Simplovi a ten jediný, co teda může dělat, tak doufat, že nikdo jiný nepřijde na jeho místo. Nicméně Zajvu je přeci jenom v tomto momentě bez jakékoliv konkurence a jeho prestižní top 1 titul je opravdu na dosah. Až na to, že tady teda přišla CS2, hra, která mu začátku relativně pokazila plány, protože AWP totiž nebyla tak dobrá, jako to bylo v CSGO, a Zajvu se musel přizpůsobovat na styl nové hry. Všichni ale víme, že mu to nešlo tak dobře jako Robsovi například, ten totiž byl ze začátku totálně k nezastavení, těžká práce je přeci jenom lepší než samotný talent. Jenže bohužel pro Robse, Zajvu je tady ten vyvolený a netrvalo mu moc dlouho, co se tady dal dokupit. Později pak Vitality nakonec podepsali Mezio do týmu, ale o tom si popovídáme trochu za chviličku. No a máme tady nakonec turnaj IEM Cologne 2024. Turnaj, od kterého ani tolik nečekáte. Přece jenom Vitality měli docela velké problémy. Šuškalo se tady totiž, že Vitality chtějí vyměnit právě Meziho, se kterým se podle mého názoru moc osobně nesedli. Navíc na tomto šampionátu byly právě papírově lepší týmy, které tady měly větší šanci než samotný Zajvu. Všichni ale víte, jak to teda nakonec dopadlo. Spirit se rozsypali ve skupinové fázi, Face prohráli proti týmu So a G2 proti týmu Mouse. Vitality nakonec pak teda čekali na ve finále, ve kterém zrovna také nevypadali úplně nejlépe. I tak to ale bylo jedno z nejlepších finále, které jsme mohli vidět na IEM Cologne, takže se určitě běžte podívat na videa, který jsem dělal v průběhu tohoto celého eventu. No a nakonec teda Zajvu i tady vyhrál tento šampionát, stává se nejlepším hráčem tohoto turné a odděluje se opět od ostatních hráčů s obrovským náskokem, kvůli čemu nejspíš už má téměř pojištěný další titul top 1 hráče světa. Nemluvě o tom, že mu chybí poslední medaile MVP na to, aby dohnal Sašu. Co je ale vtipné, tak Vitality vyhráli právě tento šampionát i přesto, že hráč Sphinx chtěl opustit tento tým v průběhu tohoto léta, protože právě nechtěl hrát se zmiňovaným Meziem, se kterým právě hraje za CT stranu na všech mapách. Taktéž ale nemá rád stav týmu Vitality. Bylo to tady tak špatné, že se Vitality snažili právě domluvit s Hunterem z G2, aby přišel k ním do týmu na místo Sphinxe v průběhu turnaje. Takže si jako představte, jak příšerná situace to musela být pro tento tým. Tak či jinak, Zajvu se pravděpodobně za několik měsíců stane tím nejlepším hráčem v historii. Příběh vyvoleného hráče, který tady mnohdy pro komunitu nemusí být tak sympatický, jako je například Simple. Jednomu ale musíme nechat jeho opravdu stabilní kariéru a to, jak dokáže kolikrát stát svůj tým, i přesto v jaké kondici momentálně je. Zajvu je opravdový fenomén Counter-Strike. Dostal se na top scény během několika krátkých let, dokázal se přizpůsobit nové éře CS2 a prostě a jednoduše neví, jak se prohrává. Jeho zelený rating přeci jenom tady mluví za vše. Určitě nakonec teda podpořte toto video lajkem a komentářem pro algoritmus, jestli se ti toto video líbilo, a dejte odběr, ať nepromeškáte žádné další video.